Mně se docela líbí, protože i když slovím 51, tak jste tam udělali obrázky z mých 40. Takže a možná i o něco dřív, protože tam jsem měl šedivý vlasy. Takže výborný, za 20 let se někdo tát nebo nebudu říkat. Můžu tam slušel v 50. Tak je to osvědčená metoda. Jak přistupovat k žijícím. Takže tady se to vždycky takhle dělá, že už máme tady. Strašně šťastný, velkou ctí, že můžu být součástí tady toho skvělého nápadu. A věřím, že to byla jedna z mála věcí, která po mém životě něco zbyl. Já jsem přemýšlel o tom, kolik sportovců nebo známých lidí, co mají. Můžou mít kartičky, sběratelské kartičky, tak je strašně moc. A pak tady máme nějaké známky, nějaké události, významných sportovců, umělců, to už je mín lidí. Pak jsem zaznamenal, že jsou i různý mince, zlaté, stříbrné, ale bankovku, nebo ti z bankovky, to si myslím, že v Česku, a bylo to tady řečeno, jsou jen, nebo budou jenom Václav Havel a já, takže, no, pokud se to ještě nějak nevědí. Neříkám, že to je ohromná, jsem hrozně pocit, že můžu být součástí té skupiny.